Podlahová myčka Sencor S88 Aquino Plus má nahradit vysavač i mop v jednom přístroji. Pojďme se podívat, jak si vedla při testování u nás doma. Přístroj je uložený v základní stanici, která slouží nejen k nabíjení, ale také k přehlednému uložení příslušenství. Po úklidu má tak celý set své pevné místo a nepůsobí rušivě. Součástí balení je hubice pro suché vysávání, hubice pro mokré čištění, kovová prodlužovací trubice a flexibilní hadice. Nechybí ani několik nástavců, včetně štěrbinové hubice s LED osvětlením, prachových kartáčů a rotačního kartáče určeného na chlupy domácích mazlíčků. Výrobce přibalil také čistící kartáček a držák na kovovou trubici s hadicí. Je potřeba počítat s tím, že nabíjecí stanice potřebuje pevné místo v blízkosti elektrické zásuvky. Ideálně někde, kde nebude překážet a kde je zároveň dost prostoru pro manipulaci s přístrojem a příslušenstvím. Vzhledem k tomu, že se v základně zároveň provádí nabíjení i samočištění, není úplně praktické ji často přenášet. Pro běžné vysávání se používá základní podlahová hubice s rotačním kartáčem, který pomáhá uvolňovat prach a nečistoty z podlahy. Praktickým doplňkem je LED osvětlení vysávané plochy. Šikovným příslušenstvím je například smetáček s kloubem, který je možné sklopit a pohodlně vysávat horní plochy nábytku, skříně nebo televizi, aniž by bylo potřeba na ně dosáhnout přímo. Malý smetáček můžete nasadit třeba rovnou na vysávací jednotku a dobře se vám bude vysávat prach mezi drobnostmi, které máte vystavený na skříni. A dlouhý štěrbinový nástavec vám umožní vysát místa, kam se s obyčejným vysavačem prostě nedostanete. Skvělé je, že na konci nástavce je diodové osvětlení vysávaného místa, takže když budete luxovat třeba prostor mezi sedadly v automobilu nebo v křesle doma, tak tam opravdu vidíte, jestli je všecko dobře vysáté. Trochu mě zklamala ohebná flexibilní hadice, protože nepřináší elektrické napájení na nástavce a ani na ní všechny nástavce nejdou připojit. To je opravdu škoda, protože třeba zrovna při vysávání auta by se štěrbinová hubice hodila nasadit na takovou flexibilní hadici. Takhle můžeme hadici použít maximálně tak na malý smetáček. Součástí příslušenství je taky rotační kartáč určený na chlupy domácích mazlíčků, například z nábytku nebo čalounění. Při testování se ukázalo, že je potřeba dát pozor na správné nasazení hubice. Pokud není zacvaknutá úplně přesně, vysavač sice saje, ale rotační kartáč se netočí a účinnost hubice je výrazně nižší. Je tedy důležité zkontrolovat, že je příslušenství nasazené správně a kartáč se skutečně rozběhne. Tady je vidět, že výrobce se snažil veškeré příslušenství udělat naprosto přesně a slícované, aby při luxování nic nevrzalo nebo se nijak nevyklalo, což je naprostá pecka. Ale na druhou stranu někdy jde příslušenství špatně vyndat anebo hůře nasadit. Nádobku na prach je možné vysypat přímo bez jejího vyjmutí z přístroje, což je rychlé a pohodlné řešení pro běžné vysávání. Na první pohled tak údržba působí jednoduše a bez větších komplikací. Jakmile se ale pustíte do důkladnějšího čištění, situace se výrazně mění. Uvnitř nádobky je více filtračních prvků, včetně HEPA filtru, které je potřeba rozebrat a vyčistit zvlášť. Při tomto procesu je už nutné počítat s větším množstvím prachu a poměrně nečistou a časově náročnou údržbou. Pokud se filtry nečistí pravidelně, mohou se navíc rychle zanášet. Při mokrém čištění se používá samostatná hubice s nádobkou na čistou vodu, která je umístěná přímo v její horní části. Nádobku je možné jednoduše vyjmout a naplnit vodou, případně čistícím roztokem podle doporučení výrobce. Celý systém je navržený tak, aby si přístroj během úklidu dávkoval vodu automaticky a zároveň ji spolu s nečistotami průběžně odsával zpět. Součástí hubice je také samostatná tryska, která umožňuje přistříknout vodu přímo před čistící kartáče. Hodí se to hlavně při silnějším znečištění nebo zasilých skvrnách, kde je podlahu potřeba trochu víc navlhčit. U přístroje je možné přepínat mezi režimy Auto a Max, přičemž režim Max nabízí větší sací výkon za cenu kratší výdrže baterie. Při suchém vysávání je navíc k dispozici ještě režim Turbo, který výkon posune ještě dál. Je ale potřeba počítat s tím, že vyšší výkon znamená i rychlejší vybití baterie,
přibližně ze 45 minut na zhruba 30 minut provozu. Špinavá voda se vysává do nádoby, která má tmavé kouřové provedení a dobře zapadá do celkového designu přístroje. Ten sice disponuje senzory, které včas upozorní na plnou nádobu, ale přesto by bylo praktické, kdyby naplnění bylo viditelné na první pohled. Z hlediska designu je řešení povedené, ale z hlediska každodenního používání už méně praktické. Nádobu na špinavou vodu lze z přístroje snadno vyjmout a po sejmutí víka také jednoduše vylít. Tím ale údržba rozhodně nekončí. Uvnitř se zachytává velké množství nečistot a pokud se pustíte do důkladného čištění, čeká vás poměrně náročné rozebírání celé nádoby. Jednotlivé části jdou od sebe velmi špatně a bez větší síly se často neobejdete. Ve výsledku tak údržba vyžaduje víc času, trpělivosti a někdy i pomoc druhé osoby. Musím se přiznat, že po těchto zkušenostech s údržbou přístroje už ostatní členové domácnosti neměli chuť myčku dál používat. V praxi se tak ukázalo, že klasické vytření pomocí kýble a mopu bylo jednodušší, rychlejší a ve výsledku i méně náročné než následná údržba samotného přístroje. Přístroj se sice snaží část údržby řešit sám pomocí samočistícího programu kartáčů v hubici, ale ani tahle funkce nás při testování příliš nenadchla. Po spuštění se kartáče nějakou dobu otáčejí, jsou oplachovány vodou a celý proces na první pohled působí poměrně efektně. Následuje sušení horkým vzduchem o teplotě kolem 70 stupňů, které ale trvá přibližně 3 hodiny a po celou dobu je slyšitelný chod ventilátoru. Navíc se po dokončení cyklu ukázalo, že ve stanici zůstaly nečistoty a vysušené kartáče v nich doslova sedí, takže ani samočistící program nenahrazuje nutnost ručního čištění. Přiznám se, že jsem od Sencoru S88 Aquino Plus očekával o něco víc. Na první pohled jde o designově povedený výrobek, který v zásadě dělá to, co má, ale v praxi se ukázalo, že jeho používání je poměrně složité a v některých ohledech i nepraktické. V porovnání s konkurencí mám pocit, že tenhle model má ještě určitou cestu vývoje před sebou.